Příběh české společnosti Komap se začal psát v roce 1991, kdy společnost založili 3 kamarádi, studenti z ČVUT. Jejich prvním záměrem bylo věnovat se podnikání v oblasti elektroniky pro sektor B2B. A hned v prvním roce existence jejich firmy se jim podařil velký úspěch, kdy vyvinuli automatizovaný hlásič stanic v pražském metru. Později, v polovině 90. let, se majitelé rozhodli, že zúží záběr a budou se věnovat čistě řízení záložních a nezávislých zdrojů energie. Do roku 2015 spolu kolegové v Komapu komunikovali především přes e-mail anebo v rámci fyzických schůzek jak na centrále, anebo v pobočkách po celém světě. Po nějaké době si ale vedení začalo uvědomovat a cítit potřebu většího strategického řízení a propojení napříč všemi kancelářemi a proto se rozhodlo investovat do digitalizace veškerých procesů. Tak naše priority pro digitalizaci byly v první řadě zajistit komunikaci mezi lidmi, ať už jsou kdekoliv na světě. Proto jako první sada nástrojů to byly ty nástroje kolaborační, nástroje z rodiny Office 365, ať už je to SharePoint nebo později Teams, který umožnil lidem komunikovat úplně bez hranic. Lidi říkali, že oceány najednou zmizely ze dne na den. A ta druhá část se týkala biznesových procesů, které se řídily tím, že šly od vnějška, od našich zákazníků směrem dovnitř firmy. Takže jako první věci jsme řešili věci kolem obchodních příležitostí, nabídek, objednávek, to znamená věci z oblasti CRM. A potom pokračovali dál do logistiky, do objednávek, skladového hospodářství a tak dále. My se na produktech Microsoft ale nespoléháme jenom pro interní potřebu, ale využíváme i pro naše zákazníky. My jsme postupně vyvíjeli různé produkty a služby, kterým uceleně říkáme Komap Cloud. Služby jako je Web Supervisor, který slouží pro vzdálený monitoring a přístup a řízení našich produktů. Nebo Spot Price Dispatch, který slouží pro optimalizaci microgridu. A další služby, které vznikaly. Nicméně postupem času jsme dospěli k tomu, že nabízet a vytvářet jednotlivé nezávislé služby není udržitelné. Že budeme potřebovat našim zákazníkům nabízet jednotný, ucelený digitální ekosystém. A abychom to udělali, tak jsme šli zase opět do Microsoftu a využili jsme služeb jako je Active Directory for B2C pro vytvoření digitální identity, včetně bezpečného přihlašování. Nebo Microsoft Managed API pro manažování vzdáleného přístupu k našim službám pro naše zákazníky. A využíváme také toho, že naše služby jsou hostované na Microsoft Azure Cloudu, který je po celém světě. A my máme naše zákazníky po celém světě, takže můžeme využít datacenter od Austrálie, po Čínu, Evropu, Ameriku a nebo Jižní Afriku. Komap je stále česká, ale dnes již globální společnost se 14 zahraničními pobočkami, s distributorskou sítí čítající víc než 60 partnerských společností a více než 500 zaměstnanci. Největší oddělení, které máme v pražské centrále, je oddělení výzkumu a vývoje. Naše systémy dnes zajišťují nepřetržitou dodávku elektrické energie, například v nemocnici ve Velké Británii, v datacentru ve Švýcarsku anebo v malé vodní elektrárně ve francouzské Polynésii. Aktuální výzvou pro celý energetický sektor je oblast udržitelnosti a také dosažení uhlíkové neutrality do roku 2050. My v Komapu chceme tomuto cíli výrazně přispět, a to inovacemi do řízení čistých zdrojů energie a také maximální efektivitou při využívání všech dostupných zdrojů energie. Partnerství s Komapem je pro nás po celou dobu důkazem, jak digitalizace mění celé odvětví. Tým pana Chaloupky a celý Komap jsou pionýři digitálních technologií, které je pro nás Microsoftu opravdovou inspirací.